Přátelé, ahoj, vítejte u novýho videa, prvního videa roku 2020. Já doufám, že to bude úžasný rok, že jste si odpočinuli, užili si Vánoce, Silvestra, tak by to mělo být. Já jsem si odpočinula, můžu říct od natáčení teda taky, i když už jsem se na tohleto video docela těšila a musím říct, že mi to celkem chybělo. Chtěla jsem jedno video dát i na Silvestra, ale pak jsem si říkala, nebudu to hrotit, radši si odpočinu, abych měla energie právě tady na další rok. Dneska budeme spolu rozebírat samozřejmě zase kosmetiku. Je to video, na který se každoročně moc těšíte, nejenom vy samozřejmě, ale hlavně já, protože dneska si ukážeme nejlepší dekorativku z drogérky, což teda si myslím, že opravdu si zaslouží vaši pozornost, jelikož právě v loni bych řekla, že se drogérie docela hodně zvedly a skutečně spousta produktů si myslím, že je fantastická a že může směle konkurovat těm mnohem dražším. Jinak teda ještě první věc, kterou bych řekla, tak je pravděpodobný, že některé věci se tady budou opakovat. Samozřejmě třeba loňský, předloňský favorité z drogérky jsou pořád fajn, ale já to tady nechci neustále dokola rozebírat, takže tady ukážu takový jakoby mix a budu se snažit víc dávat ty produkty, které jsem třeba objevila letos a které byly opravdu skvělý. Nicméně začnu mojí stálicí, kterou tady prostě musím ukázat. A to je Dermacol Satin Base báze, kterou já naprosto zbožňuji. Je to taková ta klasická silikonová kluská báze, která vyplňuje a vlastně připravuje pleť na make-up. Spíš bych řekla, že je vhodná pro pleť starší, pro pleť suší a takovou, která už má třeba nějaký vrásečky, pory a tak dále, protože na to opravdu působí výborně a ten make-up potom tak jako hezky klouže a právě do těch pórů se neusazuje. Vrháme se na make-up a to tady mám dva objevy, který opravdu musím říct, že mě naprosto nadchly, 100% jste o nich slyšeli. A prvním z nich je L'Oréal Age Perfect Radiant Foundation. Já mám pocit, že tohle je úplně nejpoužívanější make-up roku 2019 můj, protože opravdu tenhle ten make-up na už jako trošičku zase stárnoucí pleť, suchou pleť je fantastický, je lehoučkej, ale má dobrý krytí, vypadá fakt krásně, přirozeně, neleze do pórů, do vrásek, udělá tu pleť nádhernou, nemůžu doporučit víc, já mám doma dva odstíny, 150 a 160, ale ještě bych chtěla sehnat nějaký trošičku světlejší. No a pak tady mám ještě make-up, který mám dneska na sobě, protože já mám dneska pleť fajn, ale mám tady jeden takový obrovský pupínek, tadyhle, který teda mě úplně neskutečně štve. První vyzkoušení jsem z tohoto make-upu nadšená nebyla, ale bylo to spíš kombinací báze make-up, protože báze byla spíš taková opravdu matující a nebyla rozhodně vhodná pro můj typ pleti. Už jsem o tom mluvila, mám takový pocit v listopadových topkách a nejedná se o žádný jiný make-up než Dermacol Longwear Cover New Generation Liquid Foundation and Concealer. Tenhle ten make-up vypadá poměrně nenápadně a je to vlastně taková tekutá verze toho jejich klasického coveru, který opravdu je jako betonový. Kryje neuvěřitelně, to jako teda opravdu se musí uznat. Z tohohle pohledu je skvělý, ale třeba na mojí pleti ten klasický cover prostě nevypadá dobře. Já bych ho jako musela s něčem naředit, možná s nějakým olejčkem nebo s nějakou třeba tekutější bází, tak by asi byl dobrý, ale jinak opravdu mě to dělá dost jako masku, protože ta pleť už prostě není úplně hladká. Nicméně tenhle ten má opravdu vysoký krytí a nemá tady ty nevýhody, protože je tekutej a udělá fakt úplně dokonalou pleť podle mýho názoru. Říkám, tohle to je plastický, takže to jako s tím nic neuděláte, ale jinak opravdu je skvělej a právě v kombinaci s touhle satin baseou si myslím, že pokud máte třeba problémy s pletí, máte nějaký diskolorace, nedokonalosti, jizvičky, červený flíčky, já nevím co, tak je to výborný. Opravdu musím říct, že teda mě nadchnul ten make-up a řekla bych, že tohle se Dermacolu hodně povedlo. Co mě teda dál naprosto uchvátilo a co se neskutečně v drogerce povedlo v loňském roce, tak je L'Oréal Infallible More Than Concealer. Já si myslím, že v drogerii dneska už se dají najít opravdu dobrý korektory, ať už je to samozřejmě klasický Catrice. Ať už je to klasický Catrice Liquid Camouflage, anebo právě třeba Bourjois Radiance Reveal, ale samozřejmě i nějaký další korektory od Catrice, třeba ten kapátkový je fajn, něco i od Essence, jako dá se tam najít, není to úplně hrůza, ale tohle to je bomba.
Tenhle ten korektor je vysoce krycí, opravdu má výborný aplikátor, skvělý vlastnosti, neleze do vrásek, neleze do pórů. Líbí se mi, že ten aplikátor je takovýhle velký. Já si myslím, že to trošičku mělo připomínat legendární Tarte Shape Tape. Nicméně ten já teda nemám a tohle to je absolutní pecka. Zase mají spoustu odstínů, já mám ty odstíny doma. Nemám tady žádný pudr, ani věc na obočí, protože já jsem se rozhodla netlačit se úplně do těch kategorií, když tam vlastně buď to nejsou žádný novinky, anebo ty produkty nejsou tak strašně wow. Ne, že by nebyly dobrý pudry v drogerii, nebo nějaký tušky v drogerii na obočí určitě jsou, ale zase není to nic úplně, z čeho bych se sedla na zadek. Samozřejmě používám to dlouhodobě, ať už třeba právě pudry L'Oreal jsou fajnový, nebo Dermacol, jako rozhodně s tím nemám žádný problém, ale asi tam není žádný takový produkt, který by prostě byl mému srdci nejbližší, jo, to stejně s tím obočím. No, ale mám tady jeden bronzer, respektive konturovací pudr, už jsem o něm taky mluvila a je to zase z toho důvodu, že má skvělou barvu. Ta konzistence jako není úplně nejlepší, respektive nedá se s tím úplně nejlehčeji pracovat, ale ta barva je výborná. A není to žádný jiný produkt než Essence Contouring Duo Palette v odstínu 10 Lighter Skin. Já teda dneska zase mám tohleto konturovací duo na sobě. Mě trošičku slzejí oči, protože vždycky, když začne venku mrznout, tak mě prostě teče z nosu a z očí. Tak nevím, jestli to nemám nos, na to nemám rozmazaný. Každopádně, tohleto konturovací duo je opravdu fantazie. Co se týká barvy, jo? Co se týká barvy. Protože je hodně studená, až taková jako došedá, šedohnědá. Je to přesně to, co mě skvěle vyhovuje, když vyblednu, protože pak je na mě všecko oranžový a tohle to není. Samozřejmě tenhle ten produkt je prášivější a je docela hodně pigmentovaný, takže se hůř rozmazává. Musíte si opravdu dávat pozor na to rozmazání, musíte se s tím dát větší práci, jinak to může dělat flíčky, takže na tohle bacha. Mám tady taky dvě tvářenky a obě dvě jsem objevila letos a miluju je teda, protože jednou z nich, už jsem o tom taky mluvila, je Essence The Blush, je to tvářenka, kterou já mám dneska na sobě a je to odstín 10 Be Fitting. Tahle ta tvářenka má velmi neutrální odstín, spíš až jako dostudená v tom penu, ale potom na tvářích bych řekla, že opravdu jako neutrální, není ani teplej, asi ani studenej. Každopádně je to taková mauve barva, která se podle mýho názoru hodí úplně ke všemu. Je hezky pigmentovaná, ale ne přehnaně, nedělá žádný fleky. Myslím si, že vypadá na těch tvářích opravdu velmi, velmi přirozeně a pěkně. A navíc tohle to stojí pár korun a jako fakt si myslím, že Essence docela ty tvářenky má dobrý, že tam jako rozhodně se doporučit dají zvláště v poměru cena výkon. No a druhou tvářenku, kterou tady mám a která těma vlastnostma jako není úplná topka, že by byla, to zase jako nemůžu říct, tak je tvářenka od L'Orealu a ta se jmenuje Melon Dollar Baby. Přiznávám sebe kriticky, že jednak tedy k tomu, že ta tvářenka se tady objevuje, mě vede to, že je to krásný název, krásná barva, krásný emboss, prostě taky hezký rostomilý. Ale nejenom to, opravdu jsem reálně tuhletu tvářenku docela hodně používala. Ona má takovej broskovo-melounovej, neutrální zase odstín, který vypadá krásně i k blbý pleti, i k opálený pleti. Je to tvářenka, která není příliš pigmentovaná, trochu jako práší, říkám, ty vlastnosti nejsou úplně jako excelentní, ale ta barva excelentní je. A mě strašně moc sedí. Já zase nemám ráda tvářenky, které by byly hodně pigmentované, nějak jako moc. Takže pro mě tohle je fakt jako většinu roku ideálka a strašně ráda jsem ji nosila, i když věřím, že tohle určitě nebude pro každýho. Samozřejmě, my bychom se tady měli podívat i na rozjasňovače. A to tady mám teda tři opravdu ale bomby. Začnu asi tou nejlevnější, mám ten pocit. Zase nejsem si jistá, kolik peněz to stojí, ale bude to možná třeba kolem 60-70 korun. A je to od Essence Highlighter v odstínu 10 Heroic. Tenhle ten rozjasňovač je naprosto fantastický. Opravdu teda, já jsem říkala, že spolu s tou tvářenkou se jim to neskutečně povedlo. Je to barvička, která je docela hodně světlá a nejsou v tom třpytky, ale jenom takový jako lesk. Působí to velmi přirozeně, nezvýrazně nějak texturu. Opravdu je moc, moc hezký a já jsem se chtěla
podívat ještě v drogerce na další odstíny, jestli mají, ale 100% jo, protože když 10 herojek, tak určitě možná 20, 30 ještě bude. Další rozjasňováč, který nemůžu z drogerky vynechat, tak je od Revolution a je to Highlighter Reloaded, Dare to Divulge, už jsem o něm taky mluvila několikrát. Je to rozjasňováč z takový tý jakoby nejlevnější kolekce, takový tý Reloadedky, to jsou vlastně ty levné paletky, nicméně výborný. Fakt ta barva je zase nádherná. Dokáže toho navrstvit v úplně úžasný lesk. Ono takhle, on se zase nějak úplně extrémně vrstvit nemusí, protože je hodně pigmentovaný, ale pokud chcete takový ten opravdu blinding highlighter, tak s tímhle produktem rozhodně tohoto efektu dosáhnete, ale můžete i udělat takovej jemnej, je vlastně nádech toho rozjasňovače, kde to třeba přeťupete houbičkou. Fakt je skvělej, nádherný šampaň od stín. V akci stojí asi 80 korun, takže a je velký, takže to jako si myslím, že vůbec není o čem. No a poslední produkt, který bych vám chtěla ukázat, a to teďko nevím, jestli úplně není limitka, nebo jestli to nebude, já jsem to teďko v drogérii viděla, ale nevím, jestli třeba to nebude končit, je to paletka rozjasňovačů Luminance Highlight and Bronze Glow Palette, vypadá takhle, oni mají dva odstíny, já mám 0,20 Feel Gold a musím teda říct, že se mi strašně líbí myšlenka tohoto produktu, protože skutečně jsou tady tři typy rozjasňovačů, v podstatě tohleto nejtmavší by asi mělo být bronzer, ale je to taky spíš rozjasňovač. Tenhle ten je opravdu takový velmi jako soft, píšou tady i soft highlighter, highlighter a bronzing highlighter, jo, takže skutečně jsou tady tři tady odstíny, tři typy. Tohle je velmi jemný, vypadá to krásně na den, tohle to už je takový výraznější a tenhle ten je takový trošičku tmavší, takže je to paletka, kterou když si pořídíte, tak vlastně máte rozjasňovač na léto, na zimu výraznej, ale je takový jemný na den, což mi připadá neskutečně praktický a kvalita těch rozjasňovačů je opravdu fantastická, na pleti vypadají krásně, zase nějak nezvýrazňují texturu vrásky, takže naprostá bomba. No, tak to bychom měli pleť a já si myslím, že bychom se měli vrhnout na oči. Mně to nedá, je to takový možná jako blbý, až jako, no, samožerský snad ne, ale musím tady zmínit švestičku z mojí zahrádky, která teda už je loňská, samozřejmě objevila se v loňských oblíbencích, nicméně stále tuhletu paletku používám na běžný denní líčení, už jsem si načala druhou, což je druhá paletka téhle velikosti a na oči, to prostě u mě je něco jako nevídanýho, jo. Takže musím vám samozřejmě ukázat By Petra paletku ve spolupráci s Revolutionem. Tuhletu paletku jsem sama sestavovala, Míra pracoval na obalu, já jsem pracovala na barvách, takže je to takový naše jako miminko společný, bych řekla. A opravdu musím říct, že ji mám strašně moc ráda. Ty odstíny v ní jsou podle mě naprosto perfektně využitelný pro jakoukoliv příležitost. Uděláte s tím v podstatě cokoliv, jo. Opravdu jako si myslím, že ta paletka je hodně univerzální. Nemůžete si myslím v drogérii pomalu koupit líp za tu cenu, takže stále tuhletu paletku používám a pořád ji mám ráda. No ale abych teda nemluvila jenom o svojí paletce, tak bych tady chtěla ukázat paletky, které právě taky jsou teďko v drogérii, jsou si ti drogérii Rossmann a jsou to tady taky paletky Revolution. Já si totiž myslím, že Revolution svojí kvalitou opravdu předčil o několik tříd ty ostatní paletky na oči vlastně, co jsou v drogérii. A musím říct, že na to, že to jsou tady drogérkové paletky, tak jsou opravdu fantastický. Další věc je, že občas jako slýchávám od lidí, v drogérii není žádná dobrá paletka na oči, to je naprostý nesmysl. Paletky od Revolutionu, ať už jsou to tyhle, tyhle nebo ty Reloadedky, v poměru cena výkon jsou naprosto výborný, jo. Takže pokud scháníte nějakou levnou paletku na oči, se kterou nešlápnete vedle, tak rozhodně mrkněte na Revolution, protože pudrový produkty jako paletky na oči, paletky na obličej anebo rozjasňovače, tak to Revolution umí naprosto dokonale, musím říct. No, nicméně tady v drogérii jsou tyhle ty paletky Revolution Forever Flawless se jmenujou. Myslím si, že tam je víc druhů, já tady mám tady všechny čtyři, já říkám všechny čtyři, myslím si, že jsou čtyři u nás dostupný, nevím, jestli jich je víc, koukněte tady tak na web. Ale stojí asi 349 korun a jsou skvělý. Tyhle ty paletky jsou vynikající, opravdu zase ta kvalita je výborná. Já úplně nejradši mám asi tyhle ty odstíny, které vám teď ukážu. Tohle to je teda Unconditional Love, kde jsou takový fialový, růžový nude odstíny, ale i nějaký vínový, červený. Opravdu tahle ta paletka je božská. Potom jsem strašně ráda používala odstín Decadent, který je takový jako do tepla, do oranžová.
Alfa a ten vypadal nádherně, hlavně v létě. Jsou tady broskový odstíny, zlatý odstíny, ta paletka je zase fantastická. No a poslední přírůstek, na který jsem se teda ale strašně těšila a se kterým jsem právě dneska nalíčená já, tohle je takový jako moje klasický neutrální líčení, který velmi ráda používám a právě tady k tomu využívám tyhleté paletky, tak je tahle ta kráska, která má úžasný obal. Ty obaly jsou mimochodem kovový a fakt nádherný. A tohle je odstín Allure a zase teda ty barvy, až uvidíte, tak z toho si sednete na zadek, protože koukejte. To je prostě nádhera. Jsou tam i takový trošičku jako třpitivý efektový stíny, zase neutrály, do fialkova trošku, domov, nádhera. Ta paletka je opravdu jako výborná a krásná. No a tím se vrháme tedy na další věce na oči. Já bych asi pokračovala očníma linkama. Mám tady dvoje, které jsou z Rogerie podle mýho názoru naprosto fantastický. Samozřejmě já bych sem určitě mohla zařadit i Epic Incliner od NYXu, to je zase moje stálice. Ale chtěla bych vám ukázat dvě novinky loňského roku a to je Catrice Calligraph Pro Matte Liner Waterproof. Tahle ta linka je naprosto fantastická, je to klasická fixa, která má velmi měkký hrot, krásně kreslí, dneska ji mám zase na očích, vůbec se nerozmazává a říkám, to mi ty oči opravdu slzej. Výborná, výborná, výborná. Fakt skvělá linka. No a další, kterou tady mám, tak to je tady Flash Cat Eye by Superliner a to je tady tato linka s touhletou šablonkou, která je úplně jako k ničemu, nicméně ta linka je zase skvělá. Já si myslím, že L'Oréal umí výborné linky, zvláště tady ten Superliner, tam si myslím, že ty produkty jsou velmi na vysoký úrovni. Tohle to je zase linka, taková fixa, která je složená z jednotlivých štětinek, což tedy zajišťuje jedna preciznost, výborný přenesení barvy na to víčko, skvěle drží, takže zase opravdu úplně perfektní černá linka. Já jsem se ty fixy a tyhle ty linky s těma šetinkama oblíbila úplně nejvíc, protože na to víčko, který už je malinko jako tažný, tak už je už není tak pevná, tak se s tím úplně nejlíp pracuje. Dál bych tady chtěla zmínit tušku na vnitřní vodní linku, kterou já většinu času používám světlou a právě jsem si oblíbila od Max Factor Kolkaya Liner Automatic Pencil a tohle je 003 odstín beige. Zase dneska ji mám na sobě a je to linka, která je naprosto fantastická, krásně pigmentovaná, měkoučka, oni mají různý odstíny, mají si myslím ještě nějakou modrou, hnědou, černou, nevím úplně kolik, ale opravdu teda musím říct, že tohleto se velmi povedlo a ta linka vypadá pěkně, drží pěkně, je sytá. Já bych strašně ráda pokračovala řasenkama, protože samozřejmě v drogérii je spousta výborných řasenek. Zase Maybelline Lash Sensational, Paradise Ecstatic, i třeba Bambi Eye od L'Orealu, Volume Million Lashes, strašně moc řasenek je skvělejch, nebo od Catrice, Iconista, Doll Eye. Každopádně těch řasenek je tam opravdu hodně, který jsou jako podle mýho názoru dobrý. Ale já tady mám dvě novinky loňského roku, které teda mě osobně asi zaujaly nejvíc. No a jednou z nich je řasenka od značky Rimmel a ta se jmenuje Wonderlux Volume. Je to tento typ řasenky, oni mají více druhů, i nějakou voděodolnou, extra černou a černou tuším, jestli to tak je. Tohle to je 002 Brown Black, zrovna jsem po ní šáhla, ale říkám, těch odstínů je víc. Tahle ta řasenka má naprosto výborný zahnutý kartáček, který je klasický gumový. Ta konzistence je taková, že vám to nadzvedne řasy, hodně jako prodlouží, obalí a udrží je nadzvednutý, protože ona tak jako zaschne, ne úplně do takový ty tvrdý krusty, ale jsou ty řasy trošičku jako tvrdší a ne tak ohebný, kdy opravdu díky tomu držej hodně jako natočený a já jsem určitě s touhletou řasenkou dávala fotky na feed a opravdu udělá nádherný řasy, takže jsem z ní nadšená. No a potom tady mám od NYXu On The Rise Volume Mascara, zase zařazuju to do drogerky, protože ta řasenka stojí něco málo přes 200, což je prostě cena drogérková. A tahle má zase gumový kartáček ve tvaru trošičku jakoby přesýpacích hodin, ale takových opravdu jemných. A zase je to řasenka, která udělá docela velký objem, prodlouží řasy a udělá je hodně výrazný. Takže ta se mi taky velice líbí. Říkám, nejsou to rozhodně jediný řasenky z drogérie, které teda by byly fajn, ale tak nějak si myslím, že tyhle jsem asi používala nejvíc. Když jsme u drogérkových řasenek a řas, tak já tady musím zmínit
novou řadu značky Ardell. Ardell mimochodem jsou velmi jako dostupný a oblíbený nalepovací řasy, který já osobně mám taky velmi ráda, jsou moje oblíbený. No a oni udělali novou řadu Naked Lashes. Já tady mám všechny tady řasy z této řady, které jsou dostupné u nás. Dneska mám na očích 421. Vidíte, že vypadají velmi, velmi přirozeně. Celá tahle ta řada, ostatně jak už napovídá název, tak je velmi přirozená. Píšou tady blend seamlessly with InvisiBand, což je tady docela pravda. Opravdu necítíte na oku a vypadají moc hezky. Moje nejoblíbenější jsou teda 421 a 424. Poslední kategorii, která nám zbývá, tak jsou rty. A tady já bych mohla být strašně dlouho, protože rtěnek z drogerky já miluju spoustu. Mám ráda rtěnky od Catrice, od Essence, od Maybelline, od L'Orealu, od Dermacolu, od Bourjois, prostě je tam toho mraky, takže je neuvěřitelně těžké něco vybrat. Samozřejmě já bych tady zase mohla zmiňovat Superstay Matte Ink od Maybelline, což jsou oblíbené moje tekuté rtěnky z drogérie, jsou opravdu fantastický. Nicméně já tady zmíním tři rtěnky, nude rtěnky klasický, které já úplně nejvíc nosím na to běžný denní nošení a které jsou u mě tak jako nejvíc vytížený nebo byly nejvíc vytížený v loňském roce. Začnu tou, kterou já mám dneska na sobě, a to je rtěnka značky L'Oreal. Je to odstín 630 Colorish Beige Anew. Je to nádherný, takovýhle přirozený odstín, který skutečně si myslím, že bude sedět úplně, úplně každému. Je to taková jakoby hnědobéžová s kapkou růžový, fakt tahle tartěnka vypadá nádherně, je krásně krémová, je skvělá. Teda, jako nejsou to tartěnky, které by samozřejmě vydržely jídlo nebo pití, protože jak říkám, je to klasika, ale je výborná. No, potom, co teda vám musím rozhodně ukázat a co neslyšíte rozhodně poprvé, tuhle rtěnku znáte ode mě důvěrně, tak je Maybelline 620 Pink Brown Color Sensational rtěnka, která zase má velmi, velmi podobný odstín právě tý Beige Anew. A je to taková, možná je malinko víc jako do růžová, je to taková zase zdravá, šťavnatá, béžovo-hnědo-růžová barva, která opravdu na těch vypadá fantasticky a myslím si, že bude zase lechotit každému. Tohle to jsou rtěnky, které jsou v drogérii, řekla bych, jako ve stálé kolekci už možná i několik let a který si myslím, že byste si fakt měli pořídit. Měli byste je zkusit, protože jsou skvělí. No a poslední, to bych řekla jako novinkou tohoto roku, jsou rtěnky od Essence Perfect Shine Lipstick. Já tady mám 01, jsou to takovýhle ty uší rtěnečky. A musím říct, že na běžné nošení jsou opravdu fantastický, zase tohle je nádherná barva, která velmi je podobná tady těm, který jsem vám ukázala na těch. Je taková příjemná, krémová na té puse, zase vypadá hezky, takže fakt jsem ji nosila taky velmi ráda. No a úplně posledním produktem, který bych vám dneska chtěla s velkou pompou ukázat, tak je teda tuška na rty. A vy víte, že já zbožňuju tušky na rty od Essence, podle mýho názoru z drogérky, úplně nejlepší za úplně nejnižší cenu. Takže tohle je bomba. Fantastická věc, Essence Stay 8 Hour Lip Liner, waterproof, dokonce s ořezávátkem, a toto je odstín 02 Tea Time, zase dneska ji mám na sobě, perfektně se páruje se všemi rtěnkami, které jsem vám dneska ukázala. A je to teda naprosto fantastická tuška, která je velmi měkká, uzamkne se, můžete s ní právě i zvětšit. Já většinou jezdím po vnější hranici rtu, toho horního. Chápu, že to není šálek čaje každýho, ale já to mám takhle ráda namalovanou tu pusu. No a přátelé, tím bychom byli u konce. Jediný, co bych tady možná mohla tak jako ještě v rychlosti zmínit, pokud scháníte nějaký štětce z drogérie, Dermacol ve spolupráci se mnou, tak tyhle ty štětce, ty si myslím, že taky za tu cenu z drogérky jsou naprosto skvěle použitelný a jsem strašně ráda, že mají teda takový kladný ohlas. Tak jo, to je tady nejoblíbenější drogérková dekorativní kosmetika pro loňský rok. Já doufám, že se vám video líbilo. Určitě plánuju i high-end topky a myslím si, že bych mohla udělat i topky z pečující kosmetiky, to bych asi dala dohromady jak tu high-end, tak tu drogérku. Dejte mi vědět, jestli by ta pečující kosmetika vás vůbec zajímala. Mám takový pocit, že loni jsem to točila, ale nevím, jestli to mělo takový ohlas, tak pokud byste chtěli vidět, co používám na pleť, nějaký tipy, tak určitě dolů do komentářů. A samozřejmě taky budu strašně moc ráda, když mi napíšete dolů, jestli něco z toho je i vaše topka, jestli se v něčem shodneme, a nebo jestli třeba máte nějakou jinou, co byste mi doporučili, ať už se to týká rtěnek, řasenek, paletek, to je prostě úplně jedno. Tak jo, mějte se pěkně, vám strašně moc děkuju za zhlédnutí, všechno nejlepší do nového roku, těším se u dalších videí, mějte se krásně a ahoj příště.